Tohle je naše kožená dámská ledvinka Zafné, kterou vyrábíme asi v 8 barvách. Máme ji v černé, hnědé, koňakové, modré, žluté, červené, zelené a fialové. Snad počítám dobře. Je středně velká, perfektně se hodí do města, je z takovéhle lesklé kůže, vyváchované úpravy, takže je příjemně měkká. Je takhle trochu rozevírací díky střihu. Má dvojitý popruh, který se dá nosit buď to takhle crossbody nebo okolo pasu a dá se nastavovat zase od nějakých 80 do 130 cm. Zapínání je na jeden kvalitní mosazný druh z Francie. Zbytekování je buď to stříbrný nerezovej, nebo to může být celé zlaté. A takhle vypadá uvnitř. Rub té kůže je přiznaný, třísočněný, přírodní, takže krásně patinuje. A dovnitř se to vejde překvapivě hodně. Normální peněženka. Pakle kapesníků, malá sváča, labelo a samozřejmě telefon, bez toho to nejde. Takhle vypadá ten vnitřek, je to ručně barvená kůže přímo v té kožoužně, takže tam jsou občas vidět právě stopy toho pracovníka, co na tom pracoval. Dáme to tak, aby to tam bylo spíš jako takovej signature a mně se tam strašně líbí, že to fakt je originál. Tam, kde je potřeba, aby ta kůže byla pevnější, tak jsme dali dvě vrstvy. U toho popruhu, což jsem říkal, tady u víka a tady odsud. Zbytek té levinky se přizpůsobí tomu, co v něm nosíte a bude krásně patinovat a doslova žít s váma. Krásně se vám přizpůsobí. Věřím, že to bude vaše nejoblíbenější levinka.